nejenom nad rokem 2023, ale i nad mým kanálem. V tomto roce zapadá pomalu slunce, jak všichni jasně vidějí. A já se s váma teda touto epizodou pro letošek rozloučím a budu se těšit na setkání opět v lednu. Užijte si Vánoce. Pohled do mého dividendového portfolia je pořád, myslím, poměrně veselý. Myslím, že ty čísla se nám můžou prostě jenom líbit. Když se podíváme konkrétně na ty firmy, uděláme si takový průlet, tak tady vlastně máme Far East Consortium, který vlastně trošku snížilo jednu ze svých dividend. Uvidíme, jak to poběží v příštím roce. Zatím tam máme průměrný dividendový výnos roční zhruba něco mezi 7-8%. Pro mě je to pořád uspokojivý. Co se týče China Dongsang, tak tam je to trošku takový zamknutý. Zajímavý je, že vlastně hodnota té firmy, za kterou se vlastně prodává, tedy vlastně přepočteno na cenu akcí, tak se pohybuje vlastně pod cashem té společnosti, co má na účtě. Pořád je to zajímavý hráč, vlastní firmu Kappa, má velký investiční portfolio, ale Čína je zatím Čína, takže si budeme muset počkat. Co se týče Kalima Energy, tak tam bychom se možná mohli v lednu dočkat nějakého mírného pozitivního překvapení, takže uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Kanakol je v pádu a podle mýho názoru se klidně bude dívat ještě níž, nicméně ta jeho dividenda je velmi, velmi vysoká, velmi uspokojivá a hlavně, co je důležitý, má z čeho jí platit. Crown Crafts se, myslím, koupil poměrně dobře. Od toho nákupu ta cena docela vystřelila, takže tam máme nějaký kapitálový růst a i ta dividenda je velmi slušná, takže mám radost, že jsem do tohoto sektoru taky zabrousil. Enagas je něco, co nás teď na konci prosince potěší, takže to je vlastně něco, co tvoří jako valnou část toho prosincového dividendového výnosu a tam ty věci vlastně běží tak, jak běžet mají. Co se týče tady těch dalších firm, tak ty ani nemusíme nějak jako konkrétně probírat. Tady se vlastně děje všechno tak, jak má, nejsou tady žádný velký překvapení. Samozřejmě nemůžeme nezmínit Medical Properties Trust, který ale vyplácí teda svou dividendu pořád tak, jak má, takže ten skepticismus okolo té firmy je velký a je určitě na místě. Na druhou stranu začínám čím dál tím víc napříč internetem číst hodně článků o tom, že REITy začínají být zajímavý. Najednou se investoři otáčí, a to je vždycky velká legrace tohle pozorovat, najednou se mluví o tom, aha, tak když ten FED tedy začne snižovat úrokové sazby, i kdyby začal na jaře, i kdyby začal v létě, tak to zřejmě pro tyhle ty hráče bude spíš jako dobře. Tudíž, jestliže přestáli to, co přestáli, tak je možný, že do toho začneme naskakovat. Uvidíme, v každém případě tady ty dividendy chodí dobře. Co se týče tady Norsk Hydro, tak tam vlastně ta dividenda je velmi pěkná. První nás teda čeká vlastně až tady v květnu, takže tam zatím není co řešit. Mám radost, že komunita Ulrich Invest Club se zájmem o pokročilé investiční inspirace, pravidelné tržní analýzy a hlavně konkrétní obchodní systémy se rozrůstá. Přidat se teď nově můžou i ti, kteří čekali na zavedení možnosti měsíčního členství, které můžete prostě nechat běžet nebo ho kdykoliv zrušit. Jednodušší už to být nemůže. Tak to pojďte zkusit. Odkaz nechávám v popisu videa. Dál tady máme Petrobras, který je takový trošičku zakletej v tom směru, že samozřejmě on přinesl obrovský kapitálový výnos, mě konkrétně aktuálně něco mezi 60-70%, ale zatím neprodávám, protože mám pocit, že tam je ještě potenciál dalšího pozitivního vývoje a vyplácí dost vysokou dividendu. Nicméně ta její výplata je taková relativně komplikovaná a my
my tady vidíme, že vlastně zatím nebylo rozhodnuto, jak budou ty jednotlivé další dividendy za ty předchozí období vyplácené. Takže tam se budeme muset nechat překvapit, ale v každém případě se domnívám, že tady nějaký to pozitivní překvapení bude moct být, že se možná dostaneme vlastně nad toto číslo. Připomínám, že já tady mám investováno nějakých $5,000, to znamená, že jsem tady oficiálně jako v rámci vlastně téhleté tabulky na nějakých 10%, ale myslím si, že asi půjdu ještě výš. Tady zase Portfolio Parex, nic zvláštního, stejně tak Subfinance, tady běží všechno v pořádku. Sibanye Stillwater je moje spekulace na ceny drahých kovů, zejména zlata, protože víme, zvlášť ty, který jsou v investičním klubu, tak tam vlastně každý měsíc mluvíme o tom, jak se vyvíjí základní komodity, včetně zlata, takže tam chápeme ten jeho potenciál. Tudíž tahleta firma mě zajímá nejen z možnosti vlastně zajímavý dividendy, ale i protože tam čekám pravděpodobnost jako hezkýho kapitálového růstu. Jinak ta dividenda tady je vlastně tím digrinem napočítaná relativně nízko, a to z toho důvodu, že je tam sestupný trend na těch dividendách. Je pravda, že tahle firma není dlouhodobý dividendový držák, ale to není ten důvod, proč jsem ji kupoval. Jak říkám, kupoval jsem ji vlastně spekulativně jako významného hráče v oboru drahých kovů. Takže uvidíme, já se domnívám, že vlastně ta dividenda, která tady je napočítaná velmi přísně směrem dolů, že se tam počítá s velkým sestupem. Já se domnívám, že klidně můžeme zůstat na současných hodnotách, kde bychom byli na té dividendě o kus vejš, a možná, že se můžeme zase začít vyhoupávat směrem nahoru, zejména když zlato půjde nahoru. U Somera nás další dividenda čeká až později v roce, takže tam se nic zvláštního neděje. United Corporation si nechám nakonec. Co se týče Telefoniky Brazil, tak tam došlo k velmi výraznému kapitálovému růstu, který taky se v mém případě už pohybuje mezi 50-60%, ale rozhodně neprodávám, taky se domnívám, že je tam velký potenciál pozitivního vývoje a je to silný dividendový hráč, který mimochodem dělá spoustu zajímavých a důležitých kroků, kterým asi vlastně posiluje svoji pozici na brazilském telekomunikačním trhu. Mimochodem si začínám všímat, že aktuálně jsou opravdu levný. Jestliže je něco drahýho, tak jsou to technologie, a jestliže je něco levného, tak jsou to rýty a telekomunikace. Takže samozřejmě je na každém, aby se nad tím zamyslel. Verizon, klasický hráč, platí hezky, ta dividenda se tam courá do strany, kdyby padal, tak by do toho šel. Jan Koul je velmi silný dividendový hráč a já se domnívám, že tahle ta dividenda by měla být o kus větší, protože zase ten Digrin to počítá, dá se říct, plošně. Ale my jsme vlastně tady někde v září měli vyplacenou interim dividend, to znamená prozatímní dividendu, a vlastně ta finální dividenda, která tady bude placena někdy v tom březnu, tak by vlastně u toho Jan Koulu měla být podobného názoru vyšší. No a třešnička na dortě je určitě United Corporation, který výrazně překvapil tím, že vyhlásil speciální dividendu, která je nesmírně vysoká. To znamená, že mě to do portfolia přináší 2000 až $2,500 během jediného kvartálu, který by měly být vlastně vyplacený někdy na přelomu roku, to znamená konec prosince, začátek ledna. Takže to je velice, velice uspokojivý a fakticky, když se podíváme, tak ta dividenda celkově se pohybuje zhruba v těchto číslech ročně. Jestliže si uvědomím, že podle mýho názoru, dejme tomu, Sibanye Stillwater má o kousek navíc, stejně tak do toho nebudu počítat ani další speciální dividendy, které můžou přijít, tak bych řekl, že vlastně ten trend je poměrně vysoko a že ten rok 2023 se opravdu podařil. Jsme zhruba někde na nějakých 30 000 korunách
měsíčně na dividendě. Já osobně v rámci toho portfolia cílím zhruba někam k 50 tisícům korun měsíčně. Nicméně to se domnívám, že mě ještě tak rok, možná dva roky bude trvat, takže mi dejte ještě chvilku čas.